Ja. Ale haurnowy, na video z mini gry. Ty mi fakt widzisz? Ciołki, miałki. Nie, ja jestem skończył wywodzie. WhatsApp, favorite YouTuber. Ej, okej, bro. Tej nuali nie użyłem komentarz. To jest zabagowanie to YouTubeko. Co uczycie? Okej. Okej, bro. O, czeka. Nie wiem. Ma taký problém. Motorka mi zůstala někde v řidi a já ta nemůžu vyšplhat. Co bych nechtěl? Motorka mi zůstala někde v řidi a já ta nemůžu. A, dobrý nápad, že si tam dám buzardo. Ale kde je? Hej, tu si, hello, my name Pikachu, to si napsal ty, ne? Je dobrá, dědečka. Hi bro. Hi guys. Hej, kde máš ten buzard? No já si to radši mám sám. Chodím po okapu. Takový cheater. Tak se nechceš. A ne, no se spadl. Tak to jsem úplně hlíbově vůbec chcel. Já tě rozbiju. Už ho vidím, já ho rozbiju, ok. Bžum. Ale nevím, to myslí na Fiza nebo na ko. A na tebe, hej pozor, to je na tebe. Raketa tě trefí. A já myslím, že to je Fiza. Co? A čím jsi jel? How is your day? Good, good, bro, and your? No, čím jsi jel? Lepší jak to tvoja. Okay, my skill. Mitrin, aha. Hej, on má X-Devil Running G-den proti němu. Vem si hydra, vezmu tady tohle. Au. Aha. Ale můžeš dělej. Já nemůžu. Nemám čím. How do you save cobalt? My video, bro, my video. Yes, check his channel. He copyright my video. Je to vůbec Matthew?
бузна. Надеюсь, бузна. Ау. Ты дебил, что? На, мастер кинул. Ježiš, já jsem kokot. Našel věc. Musíš dát, že... Jak se to říká? Settings prostě. Jo, broadcast setting. MMI, we expect the unexpected. Ne, 20 litrů. I'll look into it. 70 mega, to je pohoda. Mě taky už ne. Oh, to je dement. A tady mám dva lidi jenom. A šest komentářů. Oh no! Broadcast settings. Matthew, mluv. The director mode is working, guys. No, I am liar. Director mode is patch. Rockstar games are shit. No, to se s tím možná tak. Kuverte video. I don't speak your language. To nebylo. Vidíš si oko. Já chci nějakého slavného youtubera, kdyby tady byl třeba, jak se mu říká. PewDiePie. Ten by mi prostavil hovna. What language? English or Czech? To je kreten. He is kokot. And Cindy has speak China. Tutte. Stream, yeah. Bude pít jeho slova. OK. Myslíš? Zatím, že jsem jim řekl, že jdou čeknout tvůj channel. Já proč jsem zase na sedu, kde jsme tři, ty vole. Počurej mi hlavu. Matthew mluví jak holka, bro. Jo. Jo. X Madness. Ty koko, tam fakt začal třeba
Ten madness tam začal psát čínsky. Hey, madness, you must go to Singy Mods channel and write him in China, okay, bro? Já jsem úplně blbý angličtin. No, už je to lepší, už nás to je něco víc. Jseš Indián. Prostě za to. Už nevím. You say China, I speak pit language. Oh, you are good, bro, you are good. I speak 69 languages. I'm ready to go on this end. Hey. I push it the fucking. Let's hear one joker. Ah, zítra. Jo. Nezajímá nás, jo. Do píči, ty buzerante. China. Okay. Okay, bro. Normálka. Mám dát tým deathmatch nebo jenom to? Join my modded lobby for cash. Oh, bro. I have a lot of money. Jirka, sorry man, Cindy needs money. Ask him, okay? Hej, mám dát tým deathmatch nebo normál, na to RNG. Jdeš to hrát? Já ne. Tak se zpozná. Mod. Yeah. Mod. Jirka, Cindy mods are mod there. Ask him for money drop and modded account. Admi, Silver LBT3. No bro, hi. Taký nubák. Like stream bro. No moderátor. Oh no, nedostaneš moderátor. Nic nedostane. To je dobře. Pikachu se joinul na to. Možná se můžu přidat. Pikachu. Okay. Make a teacher
Kdo? Tak naposledy to nechávám a pak to zapnu. Hey guys, what's up, man? Co tam píše? Start. Okay, bro, I will start this shit. Ne, on má 900 pořád. A jsem s tebou. No ale musíš se připojit taky, no tam musíš mít aktivní mou crew, abys byl pořád na mě. To já se mnou takhle. OK bro, we will destroy red. Pikachu. A neber si to. Neber si to, těžák, jak to nevypadá, že seš dobrý, streamuješ. Yeah, I will see this. Ej, bro, tohle jsem chtěl. Ježi, mi to fakt blbne. To je špatné. To je dupka. Mě to dělá špatně kotouly. Já si říkal. On kempí! No skopem vzadu, to je noob. On tak jen vystrčil hlavu ani sem. Jo no. Na streamu. To je noobka. OK bro, je to vůbec někdo z Česka? No my dva. Oh shit bro. Wow. A oh, zezadu Pikachu. Nubík. Pikachu! What the fuck man? Já jsem si řekl docela dost. Jej, nubí, kempel a brkovní jsou. Už. Ani jsem neviděl, že ho zabiju. Kecám, I to shit, this shit. OK, bro, OK, OK, oh no, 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 já se nemohu udělat kotoulek. A zabíš tam vůbec někoho? No tak to zezadu Pikachu. Co? Ale na píču jsou ložky. Shit bro. No, to je noobka toto. Nemohl jsem jako kotoulik. Accept my request bro. OK bro. S motorovkou. No to ještě. Oh shit, a jdem cíhým. Oh, noobík. Noobík! Oh shit. Oh my god. Tenka. Meno previsko. Čau, čau, čau. Energy pro player.
Jak jinak? Dostaň mi teďka někdo odprase ze zadu. No to říkám ze zadu. Okay, bro. Pikachu, Pikachu. Koliko máš money? 271 mega. Trošku mi ujelo aim. Ujel mi aim. Do Pikachu. Ty? Ze zadu. After this death match will... Bro. Čo to kví lagging? Budeš aj dnes glitchovat lany? No nebudu, už to nefunguje, bro. Oh shit, co to je? Proč jsem ho nemohl zabít? Pikachu. A jo, dostal ještě. Tak já si. Ej, dodělej ho aspoň. Třeba k tomu zabít, když jsem mu udělal úplně několik milionů. Ej. A Pikachu! Ty vole, já jsem ho neviděl. Už je to pečnuté. Teďka nesmím zemřít. Jak budu mít losing. Dobrý, dal se to. Určitě. Kdo? A to ještě. Tak ale oni tě mají rádi třeba. Oh shit man. Pikachu, Pikachu. To je ten hup. Pikachu ze zadu, junubka. Zadňovač. What the fuck, skama? Bez tak mě nezabil. A Pikachu, se zadňováč. Čo, jak to, že jsem ještě nezabil? Ty vole, teď jsem mu dal 15 miliard do chatu. OK bro. A keď bude nějaký nový money glitch, neď ho natočíš, dokým nebude pečnete. OK bro. Ej, shit. Pikachu ze zadňovač. Asi dám ten first person. Tak to bude trošku hardko, nevidím za sebe. No, a já to nebudu hrát, to ten first person, to je těžký. Rivo HD. To je youtuber. Rivo HD. Pězen. Ej, bro, počkej. Look at this, oh shit. Já nevidím nic vůbec. Tak ne, no. Já nevím, jak bych ti to ukázal. Já musím něco ukázat, počkej. Já tady mám teď nějaký youtubera, myslím, že je trošku. What the fuck? Zezadňovač. Pikachu. Nubík. A to ještě. Ty vole, než udělat kotom, já říkám, že mi to blbne. Ten čtvereček.
Tak na kotouli, ne? Tak ne, asi to nedám ani jeden, no. Já už jsem ale jako... Jaká, what the fuck, come on. To je fake rovečný, má, aha. Tak to je ono. Tak už jít, man. Pikachu. Pikachu je takový zezadňovač, kolik kilů zezadu mi dal. OK bro, I nemám prostě, I haven't a life, hej. Oh, já ti, jdu ti pomoct, abyste se zabili navzájem. Vy jste kidi. No, určitě, určitě. Laguj se, laguj. Takový nubík. No, oni jdou na mě dozadu. Já nemám náboje, mám jen 100. Jak to tady viděl. Hej bro. Hej, ne, proč mi to míří na něj? Já si prde, oh, hej, on je zazdí, on to míří na něj, mezi ním je. Ten teplý Pikachu zabije. Pičo, logika, vole, GTAčka. GTA logic is fucking stupid. Zezadňovač. Ale ještě mě nezabil, ale nemám hapka. Já jsem za kolem 8. No jasné. Hm? Ale konečně začal smluvit nebo co? On to začal. Tak to je docela trošku na hovno jakože. Pikachu. Ne. No, spawn kill, bro. Kdo? Divé. Ty jsi mě vyhrál. O, kemp! No, co si myslela? Na mě ne. On mě zabije jen ze zadu. Pikachu. To co? Já jsem mu chtěl dát plesknout a přitom jsem ho zabil. Byl jsem mi zabije ze zadu. No říkám, že ze zadu. Hej. Vole, všechny kdy byl. Davido Gaming YouTube. Šus. Oh shit. No vůbec. Ty vole, já spěl. Vyhýrka. Zezadu. Hej, tak to už je docela trapný. Já jsem David. Já vím, že jsi David. To nemá cenu, ty vole, nechce to dělat kotouli, proč to nějak... Na pesku, že můžeš dělat kotoulu, kolik chceš, ty vole. No, určitě. Já si srandu. A ty mě všechno vyžereš, ty vole, ty to fakt hovno. Tak má double to. Oj, já jsem ho zabil normálně skupem. Jsem měřil úplně mimo hlavu, ono to tak otočilo. Že jedna kulka přímo do hlavy, no.
Zase jsi mi to vyhrál. O, v kotoulu jsem mu dal headshot, hej, tak to ne, ne. On zemřel. Cože chceš získat? Proč jste tu PS, pojď vehicle vendetta, alebo něco. Teďka ne, bro. Jaká nubka. No, já jsem na Pikachu. Tak aspoň to máme 100% vyhráno. Ne, nedostal headshot vůbec. Jaký nubák toto. Kdy náš skončí deathmatch, bro, ok? Oh shit. Cože? Hej, tak to se jen tak chtěl namířit a mu to přímo najdu. Zase! No, tak spawn kill, tak to je trapný. Cože? Tak... Mám ti hýdat 9. Zase se zadňovač. Když ten Pikaš mi dal 15 milion kilů za... Pojď 100 kilů, máme 100 kilů aspoň. A máme 101 kilů. To jsem nejlepší ze všech, jak jinak. A to jsem ještě měl lagy. Tak asi. Já mám 8 lidí, ale jsem si to nevšiml. Hi guys, what's up man? Tak nás si zkuchnu. 73 subs, wow. Jak si myslel Rivo Hitch, jak jsem si myslel, že to je pořádný. Rivo, ale to hovno. For me, hovno. Počkej. Já ti to jdu přijmout. Okay, bro. Silver. Backkern. Ajo. You hurt me. Yes, bro. Tak asi. Invite party. Can do, but then, that's my ninja way. Then look. Then look, on the ponas, on the ponas, zabij ho. Jak jsem myslel, snipou jsem ho dybal. Jako někdo se rozil. Hm.
Jo, ty se přetvářuješ úplně nejvíc ze všech. Je to ještě. Nevím, to míří na tebe, nechápu proč. Tak to nevím. Okay, bro. Oh. Hey, proč nejde zabít? No už. Stop. Okay, bro, okay. What next? Určitě. Sell out. On je po mně, ale ne. Ale kam je, jestli jde po mně. Cigán. On ne, nemá zbraně. Kaču. Ten money glitch už je pečnutý, už to nejde. To je cigál, mě vyhodil. To je takový cigán toto. Mám napad, zapnul nějaký job, ne? A jaký adversary mod dáme? Jaký je ten nový? Já vím, no. To je gay.
Oh, got that right. It's go out to play. Down the right, ne? Jo, to je asi, jo, to je ono. Dáme jedničku. OK, bro. Víc kliknutí na videu. To se mi nechce zase jakože. Nevím, co to je. Připoj se. Hi bro, what's up man? Mám to zapnout? Tak pozdě. Víš co, jak musíme mluvit anglicky, jak praví vlastní kluci. Au. No to má probugnuté, on mu tam dovidět ty vlasy přesto. Já jsem to ještě tohle nehrál v životě. Já jsem furt glitchoval peníze. Kam? Aha. No ty oranžový jsou pěkný. Ty jsi noob. No však já jsem to chtěl taky napřistát. No já jsem spadl dolů. Já jsem se od toho odrazil. Drop zone. Proč? Ale teď jsem se tam trefil. To je noob, on to vzal. Přistaň k němu rychle. Je. Aha, tak to ne. Tož ho to nejde zabít skoro. Choď za mnou, a když tak vybraň. My máme výhodu, že jsme dva.
Ne, sakra. Dobrý, zabil jsem ho. Tak já si, ale za to se dostává docela dost money. To je ono. Poleď za mnou, bro. Hej, skama! Dobre, zabil jsem ho. Já nemám... tak víš skill. No však jo. Já akorát chodím pomalu. Já vůbec nemám životy, já mám jenom kousíček. Takovou jednu čtvrtinu. A teď hlídej vršek, kde je. Jsem tu. A já jsem byl na 4 kola, sakra. Tak asi. Něco dokázali. Já nevím, měl bych si to klíčnout? Asi ne. Já se vyzvím, že oranžové. Nějaký tam fialové. Ty jsi žigulík. Ne, já padám! Já jsem zavadil ten jeřáb. A ty streamuješ pořád? Máš, jo? Tak to co bylo? Ej, tak to co bylo? To, taková, tohle je tak taková důvěryhodná, se mi zdá. Ne. Jo, je to důvěryhodná. Teda doufám. Ne, tak nemám. A ty jsi kde? Ty jsi... A kde je drop off? Jež, aha, u mě. Já si vezmu. No však to vem. Já to z někam kempnu. Aha, tak to je zase moc OP kempa. Řekná si. Škoda, že na tu snipe nemůžu mít to, jak se mu říká, na termálku. Ne! Nehraju s tebou. Dobré, zabil jsem ho. Bro, a teďka mi musíš... bránit. Jo.
Koukni se na oblohu. Asi není někde padák. Já vidím, jo. Já už ho vidím, no. Já jdu snipit, pojď si jdeme ho snipovat. Já si říkal, že to bylo na jednu ránu, no. Ty kundo, zase si jsi mě blokl. Jak blokl? Já tě mám... Ty vole. Já jsem si tě několikrát blokoval. Počkej, myslíš jako na tamtom? Čekej, já se musím kouknout. A kde je? To ani nedali. Však jo. Já vím, já teďka s ním střílím. No, on mi zabije. No, tá se prdeli. Tady zabij ho. On je tak daleko ode mě, sakra. Tak to tam asi vyhraje on. No, já jsem spadl. Jo, on zabil. Oh, já jsem ho zabil jednou ráno, já jsem mu dal asi headshot. Jak bych rychle k tomu. Asi. Domko, domko, wait for me. Kolik jsme dostali? Počkej, jak se jmenuje? Domu. Tam, ko, tam, ko, ko. Hraj zatím sám, jsem se nechci kouknout. Tam, ko, on, ko. Hey, what the fuck? No, už by tak mělo být. No. Už můžu hrát. Už jsem si tě asi odblokl. To jsem viděl. Ah. Fakt? To je game. Za to bychom měli dostat milion. 17 jenom, ty vole. Já si doprve další pití. Ne, to už se mi nechce žrát. Abych dal zase Ravenči. To mě docela bavilo. Pikachu. Čekaj, já si jdu pro to pití.
Hey bro, I'm back. Okay. Jó szucs, gdicsek. HD. Už mi tady hejtí. Okay, man, okay. Yes, I am, dick HD. Přesně tak. I love your guys and I love haters. Ty tam máš nějaký Čechy, ne? Furt. Fakt? No to je možná tím, že byl asi na mém streamu. Ne, to není usluc. Or dead balls of fucking bitch. It is madness 17. 17. You have right. You are a good guy. On už se mě to zastává. Týpek. Fakt. Až teda zase... Ty už máš 100, ty vole. Já mám jenom 49. Aj jo, ale první. Kolik nás je tu na tom? 22, tak to se snad někdo připojí ze serveru. Rad NG time, bro. Stupid ass cunt. Yeah. Jirka. Okay, bro, okay. Team that match, okay? Invite, add me, bro, add me. And go, yo, shukat. Oni se říká na tvůj kanál všichni. Jimmy is... Oh, what the fuck? Mi to spadlo. Oh no. Jimmy is her... That there is... Fake account! Stick that on the credit card. I gotta run. Love you.
Hej, ty už tam máš 127, teda 127 tých, celý dny tím o tom. No. No, jak jsem ti říkal 27. No já jsem říkal 27 a pak jsem řekl 127. No bro, no. Já se připojil online. Oh shit. No můj ne. To jsem nikdy neviděl. To nenávidím. Dej mu ban na stream. Dej mu ban na stream. Fuck. Hey guys, write to comment, guys, okay? Prostě gay. Ne, tak už pozdravil jsem online. Cože? Aha, tak. Já jdu tady na svůj ranenží. Minecraft. Tak, ty jsi gay, tak to je dobrý. No. A, tak to je nic. Nebo třeba nějaký sedok, kde je hodně lidí. A co překlíží se někdo od nich. OK bro, join to me. Can I get shot out on video, Miss Mirabeefly said my check sucks and I won't prove him wrong. Okay bro, okay, you can. You can, bro. Fact. Teď jsem tu sám. Tak se koukni na můj. Thanks, Luke him a thing and gave him that he has, oh, 800 subscribers, okay. But they love the wits, man. Hey, thank you, bro. Yeah.
You are fire, I'm not lagged, motherfucker. Ja nie muszę się pozwać. Ryan Chilo. Okej, okay, Matnys. Okej. Okay. What's your level? The idiot. No. 68. Okay, bro, okay. Já hodinu 6 minut. Asi na popeláře, ten by to měl vyhrát. Okay, bro, I will play Ranji. Third and egg Azung. Hi. Hi bro, what's up man? Garak. But his English is very bad. Ach jo. Was? Já už jedu invite note. I loading in. Ok bro, I wait for you. Nice with you. Hey, thanks man. Hello, what's up? So kill boss. Okay, bro. I wait for you. This is. This is noob. Já jsem chtěl taky ten outfit, co máš ty teďka. Your poop. Your poop. Your nick is, I don't know. Your silver. Ready. Okay, I sent you invite, bro. Ještě na pár lidí ve dvou, je to na hovno. Silver. Oh no! Okay, I still know this. Oh shit. Ty vole, já mám takový velký strup, ty vole. A to úplně bolí, když to... No však já si to celou dobu teďka dělám. A já tam mám tu kůžu, a jak tam je ten hnis, to je hruza. Já nevím, jak jsem se odřel. Co? ale je tam team deathmatch, I need more guys to play this shit.
Yes, start. Hey, we need one more guy. Or people. Okay. Invite someone. And please, etc. Take out bulletproof helmet, okay, bro? Já jsem si to všiml až teďka. Tak já už to nechám. OK, bro. Hey, me too. Okay, bro. No helmet. Take out this. On si to možná sundává. On tak nesundává, no. Zase se mi to zamačkává. Já mám špatný kontroler. Já jsem to pojmenoval teda Ninja Stream. OK, oh bro. Hey. Taky ne. Ne, neber si ju. Nic si ho dáváme na pohodu. Ty kemp. No vlastně on je sám, no. Asistent. Ale je to nějak fair. Když je sám. Má nárok. Lidickou helmu. Hey man, please take out the helmet. Aha, tak to se mi dobře lagilo. Tak nasi, a koukáme na ten stream. Oh shit man. On nám je, běž rychle ze zadu. Fakt? OK bro, I... Oh shit. I kill him. Bez tak pojde s tadyma, už to vidím. Já už ho vidím, no. Co to bylo? On má helmu? Ne, on má čepku. On si ho sundal, proto jsem mu to dal na jednu ránu. OK man, you are good. Ej, on má zase helmu, ten noob. No tak... Ty vole, kde jsi ho nezabil? No tak proto si musíš dát taky, že jo? OK man, I take... Tady mapu jde, už to vidím, na to říkám. Oh shit!
Pump kill. Počkej, já to zkusím, počkej, můžu to hodit na tvoje záda? Ne, nejde. A teď už to bude používat taky, to se neměl dělat. Ne, nebude. To bude mít v pohodě. Bullshit man. A to je srac s tou helmou, to je sracký. Ne, to jsem byl já. No, jsem se leku, že by ho nezabil, ty vole. Oh shit! He spawned to me. Hey, I kill him. Ne, ne, ho, oh, yeah, shit. Se spawne tady, já už to vidím. Daj vlastně na drž. Hi. Hi bro. What's up, man? Pozdě. No co? Ne, nechci to tak. A ty jsi mě vyžral. No, protože já jsem ho hitoval ze zadu, jej, shit. Bro! No jasné, já mám lagy docela jako. Upřímně řečeno. No, je to můj fanoušek. Hej, brokovnicu! Hej, bro! Don't be sračka. Tak já jdu taky. Tak jdem to tryhardit všichni. Hej, já si prdel, ty jsi debil, já jsem ho nemohl zamířit kvůli tobě. No však jo, vole. Se koukně na záznam potom. Tell this Vika to take his helmet off or low. I bro. To je dobře, ty jsi mě tak vyhrál. Ale já nemám. Ze spoda. No, ze zadu, ze zadního ať jeden. Jak? No, on mi dal headu v kotouru. Nubák. No, to dávají jenom to. Buď když máš štěstí, nebo když se skill... No, hej, on kempí! Oh shit, man. To jsem si dozal. A jsem si dal něco takovýho. A ty jsi ho zabil. Zase mám málo hapek. No jasně, to se nedá, ty vole.
Я сундал. Так на си. О, тэд дуба. А он упе не выпадает как шутинг киллер. А сам так на счастье не выпадал. Oh shit! RPG! Oh shit! Jste kokotí? Já se všimu, no. Hej, jak to ty jsi takový nubák toto? Všechná si. Oh shit, man. He can't even kill you with the shotgun of the stop corner. Asi vezmu revolver. Hej, za tebou. Tak ne. Jo, teď už je tam. Hej, já si srandu, ty jsi ho zabil, ty já jsem ho trefil až pod tebe. Jeb na to. No, a je to složitý, já jsem ho trefil, ne? On mě zabil a najednou spadl. Tak asi. Tak nic, na to nepůjde revolverem. Asi vezmu prostě tohleto. Jak to? Hej, to ne. Docela si si seru kádečko. Tak ne asi. I am 2 minutes behind from the his quality life, so I am basically in the passing tipping. Oh shit, on je za mnou. Jak jsem ho jebl. Já jsem si to četl a přitom jsem ho zabil tím, že jsem ho jebl a byl metro ode mě. I don't know, bro. Oh shit, man. Oh shit, oh shit. Tak to ne. $10. Za tu hru, jo? Oh shit, man. Ty se zabil? No, vy se zabili. A to ještě. Ty vole. Tak já si vezmu taky mušketu. Ne, kecám. Jo, šašku. Zezadu, zezadňovač.
stagnácii. Heterosexuál. Oh shit, man. Ty jsi ma vyhral. Však jo. Zase jsi měl vyčerat, když taková buzna. Zase znechat ty deluxe. O, oh, tak to jo. Ach, ty tvoje logiky. No, ten nubák. Tak nás si. No to lehce, no. GT. Sašku. Vašek, tlustá guma. No já si dělám srandu. Half-track je na nic. To jsi taky dobrý Lego movie. Load I getting a modded pack in 1 week from my friend Isaac. If you want to check out his channel, he does do so me as showcase. Okay bro, good. I want. What language do you speak? English or Czech? Nika. Co? To by spadl. Já jsem ti dal ban, nejke co. Tak nás. Kolik nás to je? 18? Tak já bych to zapnul ještě jednou brou. Hodně. Yeah, you got.
Okay, I will have in a week. But away from my house mean I tut sobretut sobretut. Fakt? Kolik máš komentářů? Kolik máš komentářů? Já mám se tvoje polovinu. Oni se na to koukají, ale nekomentujou to. Co to je za hnusnej ten? Jak se mu říká? Crew emblem. A i on si značnul, sakra. Hej, ale v tom to ne. Zas bychom si pohádali. Ale něco bychom šli dělat. Myslíš, jako? Vyrám pomen. Tak ne asi. Já? To se buguje nějak. Na černém trhu Vietnamců. Tak na červeném trhu Vietnamců. To je super si odlopovat ten strup. The bad things about PS4 streams is that free is no sub counter on anything like that. Brr brr brr. Hey guys, share this stream please. Tyhle, ty to je sub for sub. Trochu, když jsem měl 50 sub. Subscriberů. Ne, poradím. Ty to nevíš, musíš si stáhnout, jak se tomu říká, studio pro autory na ten na mobil a tam to máš ty diku. Hej, co mám zapnout? No. Abych dal něco, nějaký joby. Já dám, normálně se dám, dám nějaký závody, abych si dal závody normálně. Aha, já to mám trošku špatný. Počkej, Special Race Series, Stunt Series, Demon Start Series. Tak asi. Já nevím. On to vždycky někdy dá někde vidět. Ne? Aha, tak trošku, trošku jsme plní. Tady jsou custom vehicles on. Aha. Tak to je špatný. Pojď. No, vlastně to asi nepůjde. Bez tak to někdo leftne.
Já taky. A to jde jenom přes počítač, se mi zdá. Sice to prohrávám, ale nevadí. Kolik mám výher? 168 a 214. To vyjde. OK. OK, bro. To jsou dementi. Hej, já už jsem tak dlouho nezávodil, holku. To nechceš. Pojď, tak 20 minut na kovno. Já si ze mě srandu. Já si ze mě srandu, ne? No. No jasné. Ty podní! Ah, oh, shit. To je Vy jste tu všichni tak jebem. No to jsou nutky. To jsou nutky! Oh shit, man. No, to jsou dementi toto. No, já říkám buzeranti to fakt. Ať to chcípne. No, s tím se to nedá dělat. To je hardcore s tímto. Tak nerosy už nikdy životě nevezmu. Týpek je až tam, tak ten má jasnou výhru. Jak mě mohl předjet ten buzík? Hej Jirko, připoj se. Ty vole, jak mě mohli předjet. Takový nutky na to. To trvalo, Jirka. Jirka, join to me. Hm.
Zase! To je skurvený. To Nero, nenávidím Nero, už si ho nikdy nevezmu. Budu si brát, vole, 911, 811, vole. Mám takovou chuť to lefnout. To je na hovno Razer, on na takovej. Jirka, join to me! Já nemůžu vlejit na jednu závodním, připoj se přes partinu. Co? No, super. Hej, to Nero je tak debilní auto, ty vole, to se nedá s těma, vole, ty triky, vole, na zrychlení. Aha, to. Leko mu vysím, jestli ty nevyhráš, tak přijde o 10 korun. Čekej si na další závod. No, to je na hovno, to Nero. S ním se nedá dělat ty triky, no, do píči, jej, to já to mrdám. To mrdám už. To je trufa de Nero, vole, to je to, co jsi tam měl ty hnipe. No, na tady tyhle ty, jak se tomu říká, sračky ne. To je úplně k hovnu. No dobrý, už se nevyhrál. Musíš čekat na další race. Tady tohle je trapný. Ještě s trapným autem. Trošku, já nemám dobrý auto. Já nevím ani, jaký je dobrý auto za závodění. A se to dojel. Chtělo by to více lidí. Tak dá si. No, Land Racy jsou dobrý. Když jsou to Volerajdy. Na Volerajdy jsem tady bez... Byl jsem druhej, najednou jsem osmej. Já už si radši vsázet nebudu. On měl to 20, no. Já nevím. Spíš nějaký komentáře. No spíš pište. Je to docela mrtvý. Gangsta rap. Seš tu, Jirka Šingelár? Jo jo, jsi seš, chalpeňo. Jestli příště vyhraješ, tak vyhraju 50 milionů od bratra, hej fakt? Tak to jo. Taky sásky. No já to neznám, au. Thank you.
Teď jsem prohrál jedno a to jsem si vzal debilní Nero. S tím se nedají ty, dělat ty triky, který znám, jak si zrychlit auto. To ti neřeknu, to bys pak vyhrál. Já pak jsem nějaký dobrý auto, nevím, jak, s jakým autem to ukazoval ten typek. Co ne, to je pomalý. Já patřím nějaké auto, který se dobře drží na silnici a je strašně rychlý. A dá se s ním dělat dobře, velký obraty. Za jako manévrovat takhle. Auto strašně štípe, zatrcený strup, to je tím, že si ho furt to. Loupu, proto nevyhrávám. Já to, to jsou normálně jak dostihy, to je jak velká pardubická. Ano. Tak si sáď na mě a na Jirku Šindláře. Du. A jako 811 se vůbec nedrží jako dobře na silnici, ale tak nevadí. No. Tak to je úplně hrozný, to ti kouže jako no hej, to jsou idioti. Uhní. Já málem taky. Uhní. Idioti toto. Co děláš? Jaký idiot. Kolika ty seš? Aha. Co? Hej, cože? Hej, to nechápu. Uhní, debil. No, dobrý, já jsem dostal smíka. Dement. Oh, to je těžký, to se špatně ovládá. Zapomeň, jo, no, staneš. Komentář je úplně to stejné. Ona se na tom nedrží moc dobře. Ona dává docela smyky. Ona je strašně rychlá, ona je druhá nejrychlejší auto. Dal jsem se 11, ale strašně špatně se jako ovládá. No ne, dobře se ovládá, ale strašně dává smyky. Jo, vlastně se to dělá dobře tady tyhle to. Aho, tak to jsem dostal. Já jsem boh. Tak to mám prohrané. No, 11. No, jsem za tebou. No, tak kvůli tomu, že já jsem bouchl. Nube. No, určitě, ale že já tě předjedu jak hovno. Čum to? Jeden, dva, teďka štírka. Tebe rovnou vyžduchnu, pokud bude možno. No, říkám drifty jak hovno. What's up, Jirka, what's up? Jen ty určitě. Ej, to jsem dosral, jsem zatočil dřív, jak jsem chtěl. Já nevím. On to srazil a bouchl. Já nebouchl, že spadl. Kurva. Jsem dosral, kovna. Já sedmej. A to jen kvůli tomu, že jsem tam... To je tak špatný, ty vole. Já nemám žádný dobrý auto na to závodění. Poraďte mi auto.
Tak, to jsi ty. To je nuda. To byl jeho bratr. No super, ty vole, Sergio. Ty běž kukat cobblestone. No hej, to jsou sračky do toho. Ty vole. Já to lefnu, koupím si nějaký auto, s kterým by se dobře dalo závodit. Uhní. Buzer. No to určitě. Debil, co si myslí. Já se to celý, vole, úplně tryhardnu. Opět ani nevím proč, jsem devátej kvůli tomu, ze sedmýho. Aha, ono si dojelo, sakra. No. Tak to nestihnu, dokud... Uhni. Dementi toto! Idioti! Jej, ti buzno. Je to druhý nejrychlejší auto, ale moje nejhezčí, jako se nevypí nejvíc. Nechápu, že tohle ten typek je AFK. Jo, no. A tohle ten taky. A to leftu a kupu si nějaký dobrý auto. Já jsem taky v tunu aut prodal. A to leftu. Máš někoho na streamu? Ne? Já mám dva. Už se na to vysrali, na to koukání. Mě to, 20, od 25 víc do 30 něco, nějak tak se vyzdá. Asi jo. Hej. Ty vole. Tak si dej, místo toho měsíce si dej 365 dní. Nebo celá doba si tam dej.
co já vím. No já si asi musím koupit nějaký trošku tak trošku apartmánek dobrý. A to mrdám. A jaký je dobrý těho na to závodění, by mě zajímalo. Aha, tak to je trošku hovno. Fakt? Ty jsi hnuk. Ale hovno. Ty to nemůžeš mít zpěkně, když nemáš na 10 000 views na kanále. No ale musíš mít na 10 000 views, mi zdá. To jinak nepůjde nikomu. Ne. A 7000 něco se mi zdá. X proto ne, ty vole. Nevím, jak je dobrý, ty vole, na to. To určitě. A jo, dobrý nápad, kouknu se k Bennymu, co tam má. Tak tam není nic, co by se dalo použít. Daryl Dixon, třeba zajímavý. Oh shit, man. Proto. Se mi nechcete moc trácení peněz. Já si kopím. Najednou se to rozjelo z dvou lidí, to jsem byl jeden já. Možná jeden ty 6 beze mě. Tak je z 0 lidí na 6. Já nechci zase tak utrácet. 5 najednou, no tak už to klesá. Sedm jsem ti jich dal já. Já dám asi toto. My name on PC is typical gamer. Kecáš. Me my bro on PS4. Wait for me bro. I koukat se na ten stream. To pošlo. A mi, tak to máš. Ten glitch už nejde, to zabliká a už prostě to za single. To já vím, no. Já nevím, asi si to koupím. Hej Kai, poraďte mi. Which car I buy, bolt,
Máj. On races. Co to je za trapnou písničku? Jo, no. Only time though, quite with $50 million. Good, bro, good. Good control. Ty vole. Já to mrdám, ty vole, já nevím, jaký auto. Co víš, jo? Mě napadlo, že by si to koupil Sirius, nebo... On je docela rychlej a I am good at running G. Okay, bro. At me. You have penis. Ty vole, já to fakt nevím, co si mám tam koupit. Kup si pak asi ten torno. Ne, hej. To je docela pomalý na závody, oni jsou aj lepší, rychlejší. Na wallride je dobrý, no, ale... No to ono. Osiris. Ty ho něco rychlý, jo. A s čím se dá dobře manevrovat. Já nevím, s čím jsem to furt vyhrával, ale se nemůžu vzpomenout. Já vím, no. Ale to byly wallridy sami. Ale můžem dát nějaký ten, ne? Playlist. To je 20, mám, tak já něco zapnu. But the new car, I have it. Me too, bro. Já jsem kokot. Tady playlist. My speed of money, mega wall ride. What the fuck, man? New stunt race? Najednou bych tam byl 8. Mega wall ride. Já tam dám wall ridey, ok, bro? Ale musíme pozvat ještě někoho, ale to není trapný jen tak ve dvou. Nevím, to je jedno koho. Jo, přijde. Čekaj. Alarm s kontaktem. Takže se to... Ne, ketchup asi nechám. Ketchup. I have all the girls I can show you. Oh. Se má ty gáďo. I want white juggers. Počkej, já to leftnu. Připuju se na jiný ten dick. Jsi dement, já jsem to zrovna left, a šel na jinou sýženu. No, se kříká, jo. Penis, no. Jsem viděl. A já jsem viděl jenom ten penis. Guys, wait. I see. This. Dika. 7? Však, čo nikoho nezal, jsem si N to přímo
tu mrtku. Jak se to říká? Thunder Quest. Žádnej. Všechny si tak úplně zniš, ale to je jeho účet. A já jsem si ho tak pojmenoval také. Počkej, já. Chceš moderátora? Já nevím, jak se dává, ale nějak to zkusím zjistit na mém šickým tým notebooku. Kdo? Já už tam vše napsal několikrát, víš? Filip, 14, Inji, Nika, bro, Unika. Oh, konečně. Za nějakou hodinu budu mít GTA 5 online. To je náhoda. A hráš na P4. Já nevím. Na to jenom 8, já si prdol. Tak já to ještě jinou season. Protože já potřebuji, aby se do toho playlistu joinul co lidí horší. Horší, chápete to? Ne, možná tak 30 něco. Co určitě? Kdyby to mělo 1000 hlinutí, tak bys měl jinou reakci. Taky nupák. A virál hej, GD můj kámoš taky, to. Streamuje. Když tam odběry. To máš 33 zlídnutí, ty nube. No a 15 to už je lepší. Hey guys. Oh shit. Good. No. Připoj se na mě. Zapomeň, připoj se. Hlavně, že tě to ke mně joinuje. Jo. Ne, nejoinuj, joj. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Filip. Mám ti to věřit? Jmenuji se Filip. Okay.
stream. Napiš tam něco. Připojíš se už na ten playlist. Dej, napiš tam něco. Stav se do dobrý věc. Stav je dobrý. Aha, maximální počet souběžných připojení 9. Tak už tam budeš. Hej, ten Davido Gaming si udělal stejný outfit jako mám já. Připoj se, dělej. Dělej, připoj se. Dělej, připoj se. To trvá ti to jak psovový sraní. Zabil páreček vlastně loučky. Smrdí ti hermeninek. To by možná taky. Dělej, připoj se! Co svina? Má tvůj outfit. No já si všiml, no. Nechceš. To je taky mnou pokaz, tak to. Hej, Davide, hej, klopni se, ale nebo se to znamená. No. Připoj se, no konečně se připoješ. No, tohle, neboj se, musím, že jenom asi hodiny. A ty Šimo, no? Protože já jsem jakoby ve single player, se na to nenapoješ, že to kupovat. Ježiši, ty jsi noob. Prav. Mám tvůj outfit, nemáš. To je debil. Vaši, že to je debil. Připoj se! Víš, kolik lidí se tu připoje? Ty vole, já radši změním ještě nastavení. A to je non-con... Aha, takhle no. Už se to spustilo. Připoj se! To se napojil. Co je nejlepší na pabenčí? Já si koupím kutěnej. Hej, ty, kde máš svoji ty lacítku? Tady. Hej, ty, platí se koupit kutěn. Ale jo, ty výpečku. Jsi takový děl, ty jsi výpeček. Já jsem byl rád, kdy tak dlouho nehrál. To už jenom samé. Jak se všichni berou to? Znáš kobru od nás, tak ne asi, to je best. Simir Dirchan. Poslal jsem ti žádost. Jo, počkej, až to dohraju. Jak jdou pryč jenom? Kam jak tam jeli? Čí ty dva, ty té dvacítky nějak, tam jaký týpo zentorna, myslíš si? Já oni mě vzduchnou, já už to vidím. Já jedu radši bokem trošku. On vypadl. Hej, ne, co dělá ten kokotko? Ne asi Filipe, zbij ho, ukaž mu. Jo, já ho zbiju. Jo, dík. OK, bro. Ty mlátíš lidi s tvrdými. Mhm.
Ragazzi scherzo, nuppi. Це 20k про скилі. Pojď, ne, nepředjede mě, nepředjede mě, nepředjede mě! Já jsem první, jak hovno píčo. Nic nedostanou. Já jsem tady boska. Jak tam ještě jedou. Proč máš tady tohleto auto? Jeb na zem. Nemůže teda. Rom... Rom Filip. Co se chtí? To se má spadl. Já bych nebyl být nějak případl, ale bys vypadl. Nebo bys netrefil ten checkpoint. Vyhrávám 100 kočů. Fakt. No tak vidíš, tak když to jsou holorajdy, tak se steč. Já sází volek na buráky. Víš, jak jsem dobrý. Jsi čokoládový fajkos. Mhm. A já vždycky jsem spolu hrát, tak ty jsi tam mě třeba místo toho auta nějaký větve, nebo co to bylo. Já jsem tě vždycky nesnášel. No, určitě. Filipe, dej mi like na stream. Já jsem udělal, fuj, já jsem udělal novej. Fakt, ty jsi hňup. Já jsem na 8 GTAčko, pak jsem si uvědomil, že jsem streamu. Vůbec. Si vyhodl mezi. OK, já to jdu přijmout. Mrd Gub v TV. Hi bro. Já to jdu přijmout. A připoj se rovnou. No ani víš, teď jste dement. O, já jsem v kontaktu. Já ho pozvu do party. Veda kárečka do huby. Já ho pozvu. OK bro. Hej, mi to auto lítá. Má si říct to, Karin Kurumu. Oh. Vlastně, zase špídlu. Mhm. Hej, hej, problikáme si doprava doleva. Co? Neslušu. Já mám benší. To máš zač. To doma chodíte počty tlačidla. Já nemůžu do party, já už jsem ve vlastní party. Jak jí dá napsat ten týpek? Věc to je, hej. Tohle odpojilo, nebo poslední, o to se. Zůstaň tady, nubko. Jste se za to nejhorší auto, vole, já mám když benčíčko a ten na drifty a ne na tohle. A čekaj, to jsou všechno wallridy. Cože? Že tohle jsou všechno, ty. Ta písnička tam hraje. Tak to asi, chalapeňská. Může si copyright. No určitě, copyright a píči, to je skurvený wallride. Myslím, že GTA 5 jsou všechny songy kopírovaný. Já jsem si všiml, no. To je tak skurvený toto. Moší fucking. Hej, mi to vždycky šlo, teď mi to nejde. Jak se míní auta.
Oni to dali, já už to vidím. No, on to dal, to je noobka. To je noobka. Ryb. Ten dostane podle mě. Ono to klouže jak hovno. Hej, pojď se spektátu. Jo, dobrý, dal jsem to. Kouky se jak hraju. Radši ne. Jak to, že jsem až třetí? Kouky se rychle na mě. Seru tě! Hej, já lítám. Asi kouknu na záznam, dobrý, pohoda. Aha, trošku jsem odjel pryč, jsem se nechal uníst. Takže spadly do vody hrušky do ohně. Bez tak to ještě vyhrál potom. Zatím mi tam můžete fandit, ej, jo, píč. To je čím důpa, ještě byste vyhrál, no, ty jsi důp. Ale já tě vidím teďka, tě vidím, teď jsem na to zaskočil málem. Ale já nemůžu jezdit. Tak zmáčkej R2. Ono tě spadne. Ne, já si vítal, že to kontrolní. Všichni mě závidí, jako, že jsem hacker na Forza. Ej, to prdele. To je tak poprcané. Lidi, on by jinak strašně teď nadával, ale ve streamu, jak se bojíte si říct. Kdo Jirka Šindeláč? No, to prdele. Hello. Yes, yes, kopel. Proč to tak prostě klouže na tom? To je dementní. Že neumíš, ne. Hele, už jsem spadl konečně dolů, ty vole. Jen to zvíjí trvalo. To já jsem všechno mačkal, já jsem se zákl trvalo. Hej, pomrdeně. To je debilní. Ty teď to neumíte dát, nebo co, ty vole, kouk je to na první pokus. No, ty určitě, jak spadl. On už to dojel, jo, takový nubák hackerskej. On je rozkouslý žralok. Chalapeně, zase to spadl. Hej, to je debeda! Wolfie. Co? Hej, Wolfie! To nejde z benchí, kámo. Hej, to si já zprzal, já jsem to mohl úplně obechcat krásně. Ale trošku jsem to přejel. Já si pamatuju, že jsem tady jenom vystoupil a zabíjel jsem vás. Jo, no a to si hrál, jo. To jsem si všiml, no. To bylo dlouho. Hey bro, pojď, come on, ok tým, bro. Jo, jo. Je, čau. Ne, nebyl vlastně. Hej, ty mury na mém streamu. To je určitě. Tak koukni, vole, to napsal čau. Já jsem pátý, jo, si já jsem prdol. Aha, oni už to dojeli jako třetí. A to nejde z benchy, ty vole, nemožný. Já dám všechno. No, ale chci mám taky benchyčka, pak to zkouzule. Backflip skoro. A dostal jsem 25 RPček. To jsou nějaký nutky totiž. Já on tě spectuje. Já si všiml. Jak spadl? Spadli se nabourat, ty vole. Dobrý kár. Tak jak naboural. Jak naboural? No, dal jsem to jako vno. A jsem čtvrtej. A teď vás pošlo do záhuby všechny. Je to nejde zbenčí, vole. Bož TV, to... A nespektátuj mě, jo, když tak, prosím. Počkej, já tě nespektátovat. Ne. 63 odběratelů má ten Mrgoop. Poslední, vole, poslední. Víš, co já dokážu? Já dokážu být 9. z 8. Čau, čau, čau.
Čau, čau. Taková niga. Ako si mám zarobit 600 000 spravil by si mi? No kdybys hrál tak o 5 hodin dřív, tak bys měl 1 400 000 během 5 minut, jsi čurák. Hej, Sprity SKS Live, najdi si ten kanál Cindy Moc a víš co udělej, dej mu tam dislikey. Ty se svině. Postím to. Ospík out, dáct. Hello guys, welcome to my new video. I show you how to get unlimited TMA. Jako jsem mohl mat TMA. No, koukni se na můj kanál a tam máš hned glitch tady video. Myslím, že poslední. Už to nefunguje, Filipe, přece už to nefunguje, Filipe. Nefek nefunguje to, no. Před dvouma... No, před třema hodinama to opravili. Já mám třeba pěkné outfit, tu medaile. Ale za glitch je ban, ne? Ne, není. Už kolikrát jsem já glitchoval, ale ban se nedostal nikdy. To je chyba hry, to není náš problém. Co? Než to nedělej ten glitch. Když dostaneš ban, kámo. On se jenom byste dostali ban, nevíš to moje slovo, nestrašnej vás. Já jsem si prodával apartmány. Ten nějaký kokot má tuhle, nedro. Už jste nerdi. Viděl jsem nějaký z... No, je to s direktorem, jo, ten, no. Oh shit, bro. Všichni ty 20 na kopišky za sebou. Tak nás je. Je, já jsem to přetočil s tím týpkem. Tak to ne. Flash. Hello man, what's up bro? Ej, já si někdo prděl. To jak? Takže už nejde, já jsem chtěl, ale ban jsem se. Oban. No už to nejde, no. A ban by si dostal, můj kámoš prostě hrál a dostal ban. On je liar. To je tak trapný toto. No on tam jede tak normálně, to je trapák, viděl jsem to 5 minut po vydání. No tak to jsi měl dělat. Oni už to dojeli, to jsou taky cigáni. Jak ty. Tak mi to spadlo, vole, nikdo není, vole. No určitě. Jde tady pořád seš, ale nevadí. Já vás tady nevidím, vole. Taková nutka. Viděl jsem to 5 minut. A nějaký si způsob? Zatím není. A už jsem druhej. Nevím, jestli to stihne. Ale asi ne. A ten se před ním to stihne, no to je demen, ten to vyjel, no bez toho by to stihlo. Tak ten to také stihlo. $350. Například nějaká je a mapa není, čo by dala 50, no to asi ne. A to šedý tady fakt nejseš. To jsi trapák. Mě to odpojilo, mě spad se, tak všichni zase zničili, co spojili. Hello. No já chcem money.
Me has donated with her no, message, lol. Ale napsal po něco. Jo, no. Jde tak odejde, jak je to kdokoliv. To je vždycky jasný. Připoj se, já. Já tě mám invite. Nemůžu. Dělej bučku. Hello. 9 lidí. Hi guys. Kár se ještě buzná tady. 8 lidí, tak ne, no. Chtěl jsem dát 10 lidí. Shoot me and I sup. Shoot me. What console? PS4 bro, PS4. Připoj se, co buzno. A vám tam glitch šel? No mě to šlo, já jsem si tím viděl něco kam 40 mega. Odkecá, nevěřte mu. Ty jsi dement, že mě nepřipojil. Co se jak ty buzerante? Já tě mrdám. Jdu tě kiknout z party. Jsi mě kikl? Jo. Tak na poze. No tak to dáš. To je nějak upgrade, no ty tady to tam nikdy nebylo, ty vole. Dáš si prdel. Kurva. To je nějak upgrade, no ty tady to tam nikdy nebylo. Drž píču. Nedává to on sobě. Buzerante. Teď to úplně řek. Hej, pojďme, hej, šel, že jo, ale když? Počkej, až to dojedu. Hej Filipe, víš tam, že je manek víš, že jak prostě když máš ten mobilní operation center, že to nějak můžeš prodat ty auta a můžeš jít do plikasa. Hej Filipe, víš tam, že je manek víš, že jak prostě když máš ten mobilní operation center, že to nějak můžeš prodat ty auta a můžeš jít do plikasa. Co, slyšel jsi to? Ne. Jak ne? Hej, chápeš logika v GTAčku, víš jak jsou takový ty obytně, ale... Ježiš, co to bude se pokec? No, určitě ty buzíku. Ale můžu dělej, připoj se, pojď aspoň to spektátovat. Nejdu, a tady jdu Fimo dvar. No, určitě. Jenom závíš peníze. No, ty tvé 3 milionky. No jo, no. Já tady mám... peníze. Já mám... nějaký film můžu jenom závidět. Nějaký, třeba nějaký Flip Timur. Ty vole, a jo, ty vole. A on je náhodou dobrý. Možná tak v teplosti. Se mi nezajímá, co proti němu máš, vole. Spíš co on má proti mě? No, takhle ty moje v pohodě, vole, ti ona není zprostý, ne? No, vůbec, vůbec. Je ta... Bych chtěl vědět tobě, vole, jak se to líbilo, kdyby tě měl šikano na internetu, vole. Hmm. Opět pičově, na co jsem tady řekl, to je jedno. Tak nási. Ty jsi týrač morčat. A ty jsi pumpař. A no jasný, ty vole, mi ten Juggernaut spadne na střechu, no ty vám posadu, ty vole. Ty jsi dement. Ještě jako tak hezky do píči!
kvůli tebe jsem to posral. No vlastně jíla ty kára plešaté. Jsi zelenej pojebanec. To jsi červenej pojebanec. Tady slyšíš to tak, jak on mluví, PF, takový taťka šmoula, mě, on ví všechno. A ty jsi děda šmoula. Ty jsi pedofil šmoula, vole. Ty jsi prostě buzík, typický buzík. Ty jsi on za Karel. A ty jsi ajťák Karel. A ty jsi on za Karel, když jsem říkal mu ticho. Ty jsi takový ten typický slizkej Čech. Vždycky se lehtá své bradavky. Já nejsem ty. No jasný, vole, jak je. Tak je to mnohem lepší. To je nějaká mega, takže to je nějaký hacker. To tam bych chtěl nějaký vole, těžký wallride. Co, buzíku? Připoj se aspoň už. Jde nějaký pet týpek mé, hej, když to viděl. Dělej, připoj se. Nechci, tady hraju Flame of War. No, určitě. Jsi takovej žaludek. Tenhle ten stream by mohl být taky trošku delší. Jak utekl z toho? Já? Ne, ty ne. Ale mohl bys to zase už připojit, ty vlastně trapnej. Jak trapnej? Já tam ti říkám asi 10, že se nebudu připojit, abych se připojil, ty vole. Takhle Sherlock 89, ty vole. Ježiš, to je tady tohleto. A tak, tak to doufám, že jo, že tady tohle ty wallride nebudou mět. Třeba to je mokro, to je v prdeli s tebou. Drž hubu a připoj se a pak můžeš mluvit, co chceš. No, já jsem ty buzerám, to vymrnej. Zasraná, jak se to říká, voda, kaluž. Připoj se ti buzíku. Flipe, ty flipe, ty šíšte. Ej flipe. Mama, ej flipe. Ej flipe. Flipe, ej flipe, ty šíšte. Ej flipe. Oh shit, pane, co ti jde za mě, tak to se divím, že jsem ten wallride dal na první pokus. No, ty druhé kváde. A ty nemáš wallride akorát. A myslíš si. No, ty zrovna. Jsi prasák, Eldos.
Kurva, oni už to taky dali. Já si prdela. Hej, tak lidi. Ten stream už bude končit za pár minut a... Napište ještě, co byste chtěli vědět. A Jirka vás nemá rád. Říká plešatej debil. A ta plešatej debil říká pravdu. Ty jsi skinhead. Ty jsi buzerant, Dírko, jsi kurva. Jsi gejša, jsi. Proč? Já nevím, proč jsi stal gejšou. Ramen gun. Chceš nebo co? Ramen gun. Ty pak se. Oh shit. I must win. Ty jsi takový ten typický slizký krpatec. Já nejsem ty typu snad. Už je pic, já ti dávám najevo, že se napíjí. Aspoň mám na to píči, na rozdíl od tebe, ty na něj vůz nemáš. Jak jsem mňutl. Que perro! Šajze, připoj se, pojď spektátovat. No, až se připojíš. Na taň hovno. No tak máš smolu. Máš na hovno fanoušky, ty vole. Nikdo nic nepíše. No. Tak co už? Už jsi dožral pizzu. Nějak rychle, ne? Dávno. 8714. Jsi měl šunkovou, že jo? Ne, já jsem měl s kuřecím macem a šunkama. Kuřecí masa má kukuřici, takhle. Vůbec. No, říkám tady, to nový auto je na nic, na wallridy. Si musíš koupit getáčko. Hej, Filipe, prej seš noob. Už je tu nějaký typa tými na streamu. Jak se jmenuje? Jmenuje se xxlegend.cz Rayran and Gun, píčo. Komu říká? Brianka Zambová, kdo jsi? Já jsem Čech. Já jsem člověk. To seš tím možná tak, když jsi Alza. A zase OG McDonald. No to trvalo. Co říkal? Jsi přišel z toho tvýho penisu? Už to je aspoň pravda. Stačí na brambory. Tady ten Lego Movie tak vyhrál asi další kilo, nebo nevím kolik se vsadil. Kolik mu je? 14 tomu Matthewovi. Ale kolik je Lego Movie? Tobě ne. Tak 8 ne. Já nevím kolik má. Tak se já jsem na 8. Nebo mu je 40. Tobě 9.
To asi. To je otázka, ty já. Já mám taky strašně velký hranolky, až fakt dobrý. Jsem jak dělal, že? Než se zmraženýma krevetama. Mestiu hraješ? Ne. Ne, ještě. Ne. Já ti pošlu invite. Ne. Kam? Do playlistu, kde jsou racy. Naomi in wall right. Já jo. A může mít svoje auto? Jo. Máš na to 10 sekund, tak běž zatím do spectatu. Jste teď na ten easy. Tohle asi prohraju. Ale Black Ops Kira, rychle se připojil. To jsi noob. Já se totiž vyzkoušet jenom auta, jakoby ve Free Mod Wars. Jak se mu říká, ten Black Ops Killer je 50tník. Ten je to ale. 50tník. Hej, já půjdu do party, to je to spadla. A tento, řekni mu to na feráka, ne? Prvé. Klidně. Tak jo. A bírat, jestli budeš ticha, vole, jak ti dám. Hej, on celý den říká lidi, že on úplně, že úplně dá to zubu, je to schválně, že to chci úplně slyšet. No to říká možná tak ten Black Ops Killer. No. English. Yeah, bro, English. Tam je úplně špatný, já jsem měl volat kebab. Ale jsem měl s kebab, na ně nemáš. A jsem dostal na ty hranolky, nebo chcípe fakt dobrý, per chupavý. No určitě. Jako chipsy a takový jakože ty části. Tak já si, budeš mít prošlý, ty vole. To prdá. Nebo lidem řeknu, co ti faninky posílají. Ahoj, kde jsi vzal tolik peněz? Mám zpět strajky. A, ještě jsem glitchoval. Jsem Adam. Jak tady umírá jenom. Je. Bude pebe, tak si myslím, že až se připoje, bude skýpa. No co, určitě. Kapa. Takže budeš. Ale jestli celý den říkal, že si dáš betu. No to určitě. Tohle je buzranté. Ležeš. Že tady říkáš, že jsi, vole, si dáš battle na dávkách. No, no tak to možná, pokud budu mít čas. Ach jo, slyším. Jestli budeš tady dole, tak hovno. Ty jsi noob, kvůli tebe jsem to podletěl. No. Jsi strašná buzna. To je vysranej, z prdele. Nevím jako, co si mám o tobě myslet, Jirko.
Matthew, připoj se. Abych nemůžu jít dál. Co? Pouštím auta, nemůžu. Jaký auta pouštíš? Já jsem nakoupil 20 aut a nic jiný jsem se neprojel. Co nakoupíš? K čemu 20 aut? Nevím. Nevím. Mám vás. Kolik měl pro garáž? Byl tak, že jdeš mražený pěkný. Možná tak, možná tak tam Black Ops Killer. Ty popatně máš nějaký problém, to řekni, ne? No mám. Tak mu to řekni. Tak to může zprostý jak Timur. Když ho někdo nasere. Jo, pozor do páté, jo? Jo? Klidně, klidně. Bonus má řekni, tak tady vole krádio. Jestli se nebojíš. Je chytrý jak buben. Hezky se do ní mlátí, ale hovno uvnitř. A ty jsi chytrý jak Tago. Proč? Já kecám, blbej jak Tago. Teď jsi nasal do hlavy. Víte, jak píše Filip Noob? On píše Noob. To určitě. Noobe. Víte, co jste napsal, že jsem? Noob, noob. Ne, já jsem napsal. Noobr. Čau. Čau. Okay. Jo, Jirko, běž za ním. Hej, Black Ops Killer. Kolik je? Jo, ty jsi nejstarší zatím, který jsem potkal, co hrá na P4, Harry. Fakt. Jo. Neumím. Já umím. Jaký má levo? Musíš počkat, já to teďka závodím. OK. Si mě přidej. Čau, čau. Jirko. No, co je? Vidíš, jaký jsem s ním kamarád větší jak ty. No. No, když není naštvaný, tak je to v pohodě. No a jednou. Tyjo, co tady toto? To jsem šel tě nehrál. To je všechno nějak upgradenutý. Jde na blíky teda. Takový nubáčik to je. To mě tady předjede. Já nevím, co to má za auto. Tak ho potom pojedem killovat Jirka, jo?
OK, Jirka. OK, bro. Jak jsi se úplně chtěl smát, úplně. No, tak tady tohle jsem ale v životě nehrál. To tam musí být nějak přidaný, ten race. Nebo jako nevím co. Já jsem vyhrál, až jsem to chytil, to byl vyhrál, jsem to nevím. Že on se vyboral. To co tu je? To je nějak vyzmodovaná mapa. Co to je? To je jak zmodovaný úplně. The fuck? No úplně na konci, já to dojebu. Já se mi prdol. Kdyby začal nadávat, tak bych ho rozbil. To by tě vím. Ty jsi se úplně bál, vole. Určitě. Nadávka v to ne. Hej, jak to mohl dát ten... show? Musí to nějak posrat ten týpek tam. Ty vole, tam ten týpek, ty musí vždycky dát ty vole. Taká nubka toto. Hey guys! Comment, comment! Jan Amos Komenský. A to je opět rozhodný. To jsi říkal ty. To jsi říkal ty, že opět rozhodný. Ne, to jsi říkal ty. Já jsem teda říkal. Co? Já jsem teda říkal. Jak jsi to říkal? No. Že mu rozbiješ chubu. No, vůbec se to nelaguje tady v té části. Když se tam stavíš na lagy, ty vlastně se bude nejistý. Jo. Shooting killer. Okay. Jo, no, taky vypadl samý. Jaký asi? Říkám, že je gay a ne jakej. To je nubácky jak ty normálně, fakt už. Ahojda! Cindy Mozírka.
Proč nevysíláš? Já. Vysílám. Nebo kdo? No, ty. Nevím. Dělej, začni streamovat. A čemu? Abys měl asi lidi, ne? Nějaký. Mám telefon, ten týpek. Mají telefonují skoro všichni, akorát my jsme to jen my. Pa, 8 z 10 rejsů, ty vole. Tavitky zas. Na tu plošinu. To se tak řekne, že se normálně, jo, rychle, toče. Padni. Koukej, jak tady nabourá, už vidím, kde nabourá, ty vole. Tady to kejník. No. Tak já jsem tam naboural, to si až prdo, to je demetní. Já se taky tam bourajit. No to zmáte, když je to easy. Ty jsi takový Timur. Jak se s ním můžeš bavit, ty vole? Ok, chápu. A, jsem první, já on tam někde vypadl. Já to viděl. Jak se můžeš bavit s Timurem? To se mě ptá i on. No a vidíš, sám přiznal, že je to event. Ty snad nejsi? No jsem, já si to přiznám. A ty snad nejsi? Ne. Ne vůbec. Ne, jsem vůbec. Indiána. Ty jsi v Guinnessu. Já pět skupinový klub. Cože? Nic. Ty to říká pětskupinový klub. Šestseti, dávaj na to bacha, jo. Vždycky úplně dostane, když si zmíníš. Čeho, čeho, zkoukně se na můj kanál. No okej, ale až budu mít čas, teďka hraju, čekej. Koukni se na jeho kanál za mě. Nějaký. Kdo se sám nekoukne? Na nějakého Štěpána. Ani jsem ho neviděl, nevadí. Ani se nekoukne. Takový zlej na tohle. Kouknu. Koukne. Kdo tak vole? To je srač, dále. Vypneš to hned. To určitě.
Indiane. Zapni stream. No tak to byl úplně mega skill. Jsem ty stream snova. Nechám to jen ten kombo, víš tak? Budeš je taky stream od Flipe? Tak ne asi. A zatím čau, už tak zítra. Tak to zapomeň. A to už to zase, že to. Nejke, jsem fakt čau. To bys neudělal. Trim. You are party owner. Ty jsi nuclear mod. Ty vole, daj si dokupovat ty náboje, tak ty explodující, protože já furt nemám náboje do sniperky. Proto radši se nečukám. Ok, teď už jsem to tady dohrál, tak... Hashtag offline. Rzeu, to se zdá, že to je taky další... ...taky velký youtuber. Celou dobu mám na letišti Hydru, ještě jsem pro ní nejel. Hi bro, hashtag offline. Ok. Hej, teď mi to komentuje to, teď mi to komentuje týpek, který má 9301 odběratelů, koukni se. Jediný, co ti tam tak maximálně napsal nějakou slovku, ať máš odběr a tak dále, to znám. No to určitě, když má 9300 odběratelů, ty hňupe. Přešti, co ti napsal. Hashtag offline, hashtag offline, hashtag offline, hashtag offline, hashtag offline, hashtag offline. Toho mi tam napsal. Rizeo je dobrý. I subscribe to you, Rizeo. You have good videos. Ještě kapa. Rudý pelikán, tak se jmenuje, že to já. Ok, tak ti to semka napíšu. Když to tak chceš moc vidět. Hej Jirko. No. Ty jsi čekal na otevření raket na motorku celý den? Jo. Jsem si to otevřel. Jsem si to otevřel na poprvý. Co určitě? Počkej, já tě vůbec neslyším, já si musím vypnout ty zvuky. Že jsem mě to odemkl na poprvý. Pošlu friend request. Okay. Ty vole, jako nesnáším ty vole horming launchery vole. Bez tak ho miluješ. Flip je noob. Ty jsi noob. Tak si koukni, kdo mě komentoval stream. Cože? Koukni se, kdo mě komentoval stream a koukni se na jeho to. Aha. Ne, napsal tam offline. Akorát závidíš ty vole. To je z toho hruze už. Koment, který má cenu 20 korun. Já lepší, jak ten koment, který nemá cenu žádnou. Před hodinou. Get up online lobby, trying to find new director mod. Našel nový způsob? Mhm, ten Rizeo, který mi to... Ka? Autoplay. Litra. Tule. Ty jsi Giorgiano Pelliano. 9 z 10. Zase mi tam píše offline Rizeo. Kouk ti to. Dej ban, vole. Ne, já ho chcu.
Hej, kam jsem to jel, já jsem dement. Vizio, you are best YouTuber, I subscribe to you. Thank you for your... Jak se řekne návštěva? Neřeknu, aby si se strafnil. Čuráku, jeb do něj, tak ne, no. Tak.